Každé onemocnění, každý handicap přináší do života svým způsobem určitá omezení. Platí to i pro sluchově postižené. Nejen samotné srovnání se s onemocněním, ale také integrace do společnosti je mnohdy velmi obtížná. Důležitým bodem je také pracovní uplatnění. A právě v tomto ohledu jde příkladem hradecký sociální podnik CityGraph, který dává šanci uplatnit se mladým lidem se sluchovým postižením v oboru reklamy a tisku. Já dělám například banery, nebo tiskneme vlastně přípravu k tomu tisku, dělám potom i tu montáž, vlastně je potřeba domluvit vždycky, co, na jakém stroji se bude pracovat, třeba tady, jak vidíte ten stroj, ten sítotisk, tak to jsem se musel naučit, jo, jak se s tím pracuje, jak to tam správně nastavit, tak to je potřeba vždycky vykomunikovat. Potom polepy děláme, třeba potisky na trička, musí se člověk naučit, jaké materiály jsou na to vhodné, jaké materiály na to vhodné nejsou, a hlavně tedy mít teda na tom pracovišti pořádek. To je důležité si vždycky uklízet, takže to všechno člověk na to musí myslet. Skupina neslyšících v tomto podniku vytvořila jakousi pomyslnou rodinu. Každý den se tady schází, mohou pracovat, společně komunikovat, a to, jak se vzájemně shodují, je pro člověka s jakýmkoliv onemocněním nesmírně důležité. Je to tak, že vlastně, když bych byla vlastně mezi slyšícími jenom, tak ta komunikace je hodně vlastně obtížná. Já jsem sice nedoslýchavá, těžce nedoslýchavá, ale domluvím se. Ale ne vždycky potom je to vždycky jasné, vznikají vlastně zmatky, člověk to pochopí jinak, než to ten druhý myslel, a je to kvůli té odlišné komunikaci, odlišnému jazyku. Zatímco u neslyšících, když jsem vlastně mezi kolegy neslyšícími, tak je ta komunikace opravdu jasná. Všichni používáme stejný jazyk, všichni si navzájem rozumíme, takže ta práce i potom běží velmi rychle. Jo, všechno se rychle vyřeší. Když to s těmi slyšícími, to může být obtížnější a všechno se to vlastně protahuje kvůli té komunikaci. Takže rozhodně je to pro mě lepší být mezi neslyšícími kolegy tím, že si opravdu hodně rozumíme, a je to, jak říkáte, jako taková rodina. Nejen podpora u rodiny doma, ale i v zaměstnání tak sluchově postižené motivuje a dává jim životní smysl. Tak, je to hlavně spolupráce, je to to, že si navzájem můžeme pomáhat, že se navzájem podporujeme. To, myslím si, je právě ta podstata té rodiny. Jo, že to není taková, že tam nejsou nastaveny takové ty hranice, kdy si každý pracuje na tom svém písečku, ale že opravdu pracujeme všichni dohromady a díky tomu nám to tady společně funguje.